písně mého mládí za mnou. Ještě jednou? Písně mého mládí. Ano. No ale tenhle ten krásný restaurán. To jsme už naštěstí asi 130 km před Moskvou. To, co následovalo předtím, to se nedalo točit a zaplať pánbu. Jinak to nikdo nevěděl. Tak, takhle to vypadá. Směr na Moskvu, po dobrý snídani, náležitý hygieně, ranním briefingu a takže. Kvalitní vozovka, sympatická, kupovitá oblačnost, minimální provoz. Další pohled na krajinu blízko u Moskvy. Nezbytná paneláková výstavba, to je naprosto samozřejmý. Co to je? Důvod. Moskva, dálnice M9. Máme nálepenou tu známku? Máme. Rozumím. Já si tady, ale ty... Tak to je hustý, Lucko, veď? Přeli v noci a to bylo tak nádherný, tak je skutečně osvětlený, všechno to jo. Ani živáčka byly, to bylo dnes. Máme zpátky ke Kremlu a pro dnes to nemá Kremlu. No, tak musíme nejat do parku ještě rozpus. Hele, Turek. Jo, autokres. No. Já nevím, jak tam zajet. Tady to bylo.
Вот, ребят, že výměna čestných stráží u kremelský zdi. Hey, what's that?
Imorgon drar vi hit. Det får du göra. Kom. Съемка платная, picture 130. Так, и сувениры. Людско, вы говорите, что это не мамча. А это еще как-то так не делаем. Пришли, Казани, все крупные. Все, как одинаково. Вот, дорогие!